Jak vidíte to jednání Donalda Trumpa? Jak ho čtete? Nejprve tedy pohrozil Mexiku, pak pohrozil Kanadě, nakonec se domluvili o odkladu. Co teď hrozí Evropě? Je vidět, že Donald Trump nešetří velkými slovy a velkými rozhodnutími. Ten obrat, který provedl ve vztahu k Mexiku a ke Kanadě v uplynulých hodinách, byl opravdu neuvěřitelně rychlý, takže i ekonomičtí aktéři a trhy měli co dělat, aby se v tom všem vyznali. Nicméně, pokud bylo jeho cílem jednání s Mexikem a s Kanadou o věcech, které se týkají hranice a poměrů na hranici se Spojenými státy americkými a bezpečnostním ohrožením, které tady vychází nejenom z migrace, ale z pašování drog a dalších, tak je to pochopitelné, že chtěl možná ty svoje sousedy dostat co nejrychleji k stolu a to se mu povedlo. A povede se mu to i v případě Evropské unie? Dostane také její zástupce ke stolu takto rychle? Evropská unie je připravená na to, kdyby Spojené státy přišly s takovým opatřením. Má v šuplíku celou řadu nástrojů k tomu, aby se bránila, ale já mám za to, že to není ani v zájmu Evropské unie, abychom šli touto cestou. Je totiž potřeba si uvědomit, že z hlediska bezpečnosti máme společné zájmy se Spojenými státy americkými. A to je například, abychom se bránili proti Rusku a závislosti na Rusku nebo na Číně, která se ukázala také zničující v minulých letech, když se například hledalo řešení té covidové pandemie. To znamená, že by Evropa měla ohnout záda a dělat to, co Trump řekne? Naopak, to je potřeba, abychom uměli odpovědět hrdě a sebevědomně. A tady očekávám ze strany evropských lídrů mnohem důraznější postoj než doposud. Ale počkejme si také na to, jestli se vůbec naplní ta Trumpova slova o uvalení cel. Dobře jsme viděli, že on umí změnit názor a změnit kurz a musíme být tedy připraveni mu například nabídnout něco, co od nás naopak on očekává. A co mu můžeme nabídnout? No a to by mohlo být co? Zvýšení importů, například energetických surovin, nebo podívat se na zatížení těch amerických výrobků, například amerických aut, která mu tolik leží na srdci. Trump je obchodník a potřebuje také doma ukázat, že něco dokázal vyjednat. Ostatně ta rychlost, se kterou dostal Mexiko k jednacímu stolu o ochraně hranice, stojí za pozornost. V tom prvním mandátu mu trvalo celé roky, než si zajistil od mexického prezidenta 6 000 členů armády mexické na obranu hranice. Teď mu to trvalo opravdu jenom pár dnů a dostal jich 10 000. To znamená, je vidět, že on opravdu chce dosáhnout rychlého výsledku. A tady mám pocit, že Evropská unie musí být připravena a já věřím, že opravdu se na to naši připravili dobře. Pokud by Donald Trump skutečně uvalil cla na Evropu, měla by zareagovat proticly, anebo by se tím, jak říkají někteří ekonomové, vlastně střelila do vlastní nohy, protože jí to nic nepřinese, naopak občanům Evropské unie by to bylo spíš ke škodě? Ono to bude dlouhodobě ke škodě nejenom občanům Evropské unie, ale také občanům Spojených států amerických, protože vyšší cla znamenají vyšší ceny a to může mít dopad také nejenom na kupní sílu, ale na roztočení kolotoče inflace. A to si v Americe nikdo nepřeje. Navíc Evropská unie právě ze Spojených států bere obrovský sektor všech služeb z hlediska IT, počítačů, kybernetických nebo internetových řešení a tady máme naopak potřebu s Amerikou těsně spolupracovat. Když do toho dáme ještě parametr společné obrany a bezpečnosti, které sdílíme přes Atlantik s Američany, tak není o čem dlouho špekulovat. Tady je potřeba najít co nejrychleji shodu na tom podstatném. A z vlastní zkušenosti vím, že se to s Američany vždycky podařilo. No a jak si vysvětlujete to, že Donald Trump, který sliboval svým voličům, že sníží inflaci, tak najednou dělá kroky, které ji vlastně mohou zvyšovat?
To je velmi dobrá otázka a ostatně i ty kroky vůči Mexiku a Kanadě, které podnikal v posledních hodinách, jakoby bořili to, co ve svém prvním mandátu on stavěl. On přeci právě s Kanadou a s Mexikem budoval zónu obchodu právě bez tarifů a cel. A tady musíme skutečně pozorovat v případě Donalda Trumpa, že sleduje možná více zajíců najednou, a nebo že říká věci, které nakonec se nenaplní. Je potřeba ho brát vážně, ale asi nemůžeme ho brát úplně doslova. Je podle vás dobře, že se z politiky vlastně dělá takový tvrdý biznis? Může jí to prospět, anebo naopak uškodit? Donald Trump byl zvolen s obrovskou podporou velmi prostých Američanů. Oni nejsou žádní biznismeni, ti, kteří ho volili. A jim se zavázal, že zlepší jejich situaci, že bude bojovat s inflací, která je tolik ochudila, když v minulých letech se právě inflace v Americe utrhla ze řetězu. A tohle Trump určitě bude chtít splnit. Uvidíme, jestli se mu to podaří, ale je to obchodník. Jako obchodník uvažuje, také vyjednává se všemi, které má za stolem, za jednacím stolem, ale vůbec sednout si k němu za jednací stůl, to už vyžaduje opravdu velké umění. Ale je to možné. Vzpomeňme si na japonského premiéra, který právě s Donaldem Trumpem v jeho prvním období měl na začátku velmi složité vztahy a nakonec se stali skutečnými přáteli. Já mám za to, že bychom neměli dát jenom na to, co slyšíme, ale měli bychom také pracovat na tom, abychom v tom, co můžeme nabídnout, našli společné řešení a já věřím, že s Američany ho najdeme. No a bude Evropa jednotná? Dokáže si sednout za jednací stůl s Donaldem Trumpem jako jeden muž? A nebo hrozí to, že by jí Donald Trump dokázal i těmito možnými opatřeními nějakým způsobem rozdrobit, rozklížit? Tohle nebezpečí tady bylo vždycky a ostatně, když se podíváme na ten přebytek nebo na tu nerovnováhu v zahraničním obchodě, tak zjistíme, že některé státy Evropské unie, například Itálie, mají právě s Amerikou velmi nevyrovnané vztahy. A naopak jsou tady členské státy, které mají se Spojenými státy americkými mnohem harmoničnější vztah z hlediska přebytků toho vzájemného obchodu. Takže tady je potřeba, jak jste správně upozornil, aby Evropská unie jednala společně. Sdílíme totiž některé velmi významné pravomoci z hlediska cel, z hlediska daní a proto je potřeba, abychom jednali společně a koordinovaně a nenechali se rozklížit a je úplně jedno, jestli to bude zkoušet Donald Trump, Vladimír Putin nebo Xi Jinping z Číny. Říká senátor Pavel Fischer. Moc krát děkuji a přeju vám hezký den. Děkuji vám, nashledanou.